Radim Brajte v závěru zápasu obdržel žlutou kartu. Trochu soudím, že to bylo za to, že se vám úplně nelíbilo, že ze 4 minut nastavení se hrála asi minuta a půl? Ne, to bylo za ten faul poslední tam, jak jsme měli. To je normální, no, to jsem já, to jsou chyby, jako je to písklý, vole, a mám sklopit uši a jít zpátky, vole, a tam furt mám nějaký řeči, no, se nedivím, že mi dal, no. Jste frustrovaný po zápase, ve kterém jste statisticky nebyli horším týmem, ale vlastně jste si nevypracovali, kromě Matěje Hybše, čistou gólovou příležitost. Tak statistik je jedna věc, ale já si myslím, že ať tu jednu šanci, kdyby jsme ji proměnili, je to jiný zápas, ale my sem přijedeme, dostaneme v 5. minutě gól a pak je to těžký, jako dost nějaký závary, náznaky, něčeho jsme tam měli, ale asi jednu tutovku jsme měli. No. Bohužel nedali jsme. No. Pokud bych to měl srovnat se zápasem minulý týden proti Slávii, dnes jste byli stejně nahecovaní, stejně namotivovaní, ale dnes za poločas 15 faulů proti Slávii jste hráli mnohem čistěji. Kde je ten rozdíl? Je těžko říct, no, prostě, nevím, to je, si myslím, že některý fauly jsou na rozhodčích, aby to vyhodnotili, prostě písne, nepísne. Si myslím, že ze Slaví to prostě bylo i o tom, že byli i oni důrazní. Neříkám, že Sparta nebyla, samozřejmě byla důrazná, ale je to o tom asi, jak to rozhodčí posoudí, tohle je těžký hodnotit, jako. Dotknul jsem se toho závěru zápasu, Sparta vlastně ten zápas dozdržovala. Je to určité uznání vašich kvalit? No, to je jedna věc, je to sice možná hezký, ale fotbal se hraje na goly. Nás mrzí, že jsme odsaď neodvezli ani bod, protože po minulém týdnu jsme byli prostě najetý, že chceme prostě v té šestce něco udělat. Samozřejmě hrajeme o 5. místo, Baník nám neutek, což je důležitý, v úterý si to asi rozdáme, ale my jsme z toho chtěli těžit víc, tady to nás trošku si myslím srazilo, ale za 3 dny hrajeme znova, musíme zvednout hlavy a s Ostravou si to rozdáme asi o to 5. místo, bych řekl. Děkuji za rozhovor. Jo, mějte se. Nashle. Radíme, ať se daří. Taky, děkuji.